Po roce absence se kultura pomalu a snad jistě začíná vracet zpět do našich životů. Rekonstrukci kulturního domu si tak v Bulharech nemohli lépe načasovat, protože zde návrat společenského života oslaví v novém a reprezentativním prostředí. Kromě této zásadní investice jsme s představiteli obce probrali také další projekty. Dneska se budeme bavit o rekonstrukci kulturního domu, o výsadbě stromů v obci a o opravě chodníků. Nejzásadnější investicí byla celková revitalizace místního kulturního domu, který pochází z 80. let. V kulturním domě jsme udělali takovou celkovou rekonstrukci, začali jsme fasádou, udělali jsme nové okna, nové žaluzie, udělali jsme rekonstrukce podlahy, rekonstrukce omítek a celkově jsme udělali celý nový kulturák. Děláme to zhruba rok a dělali jsme to samozřejmě část dodavatelskými firmama, to znamená, dělali nám třeba broušení parket, oknaři nám udělali okna, ale jinak jsme většinou dělali své pomoci. Rozpočet projektu činil zhruba 5 milionů korun z obecních zdrojů. K té opravě jsme udělali ještě opravu kuchyňky, která byla ve velmi špatném stavu. Tam jsme zavěsili nové stropy, udělali se tam dlažby a celková ta kuchyňka se dala do nerezu. Ano, protože tady, co tam bylo už nevyhovující, tady ty kuchyňské stoly, jo, trouby a tady ty kamna, to všechno bylo velmi ve špatném stavu, takže se to všechno dalo jakoby nové. Jako další vlastně byla výměna světel, máme tady kompletně nové světla, máme tady osvětlení zhora, tak máme osvětlení boční, máme osvětlení pódia, máme celé nové pódium, které vlastně, kde jsme udělali kompletně novou podlahu, dali jsme nové závěsy a novou oponu, to znamená dneska můžeme krásně oponu zavřít. Jako další jsme tady dělali rekonstrukce topení, která byla vlastně nejnáročnější, protože dřív tady bylo pouze na tuhé paliva a dneska už máme na plyn a je to vlastně ten komfort toho topení je teďka perfektní. Veřejnost nové prostory zatím neviděla. Kdy k tomu dojde? Na začátku července, kde otevřeme tento kulturní dům, uděláme nějakou akci. K tomuto bychom ještě s panem starostou a zastupiteli chtěli, protože jsme ještě stihli udělat knížku o Bulharech, takže pochřtíme knížku a uděláme vlastně tady pro veřejnost nějakou takovou akci, kde to bude kulturní dům bude oficiálně otevřen a potom už si můžou chodit všichni. V další etapě této revitalizace vedení obce plánuje postavit technické zázemí, které bude sloužit obecním zaměstnancům. Kde budou skladovat traktory, osekávače a takové různé věci, jako jsou stoly, popelnice tady budou, protože tady toto technické zázemí nám tady chybí. Ono se zdá, že to bude jenom takový nějaký přístřešek, ale tam patrně bude cena až k 750 000 korun. Naší další zastávkou byla část obce zvaná Čína. V této části jsme vybudovali nové dětské hřiště v loňském roce a vysadili jsme zde 25 ovocných stromů. Snažíme se vrátit ovocné stromy do vesnice. Dále na druhé straně jsme vysadili dalších 13 třešní a 2 meruňky. Rozpočet tady u tohoto byl nějakých do 200 tisíc. Co s tímto prostorem plánujete do budoucna? Do budoucna bychom to chtěli mít jako takové klidové místo s tím, že bychom tady rozšířili dětské hřiště, nějaké stromy ještě a takové volnočasové místo. Snažíme se taky o úklid obce, jak vidíte. Máme nový zametací stroj, který to tady všechno udržuje a tak, aby v té obci nebylo nepořádek a aby se tady lidi cítili dobře. Z Číny jsme se přemístili k dalšímu projektu. Nacházíme se v ulici u kostela a děláme zde nové chodníky. Jelikož tady byly velmi špatné chodníky, nebo byly ve špatném stavu, tak jsme se rozhodli, že vlastně letošní rok je opravíme. Děláme to tím způsobem, že naši pracovníci vyberou starou dlažbu, kterou odvezou, naskládají na palety a pokud někdo chce, tak si tady tuto dlažbu může koupit za nějakou jenom směšnou cenu. Dále používáme tady obecní traktor, na který firma vybagruje hlinu, kterou odvezeme, uskladníme na skládce. Dále potom staré obrubníky, které jsou a nedají se použít, zase odvezeme, uskladníme na skládce a tady toto potom necháme rozbít a udělat z toho recyklát. Chceme dodělat tady tuto stranu, vlastně bude to až po lípu, tam skončíme a asi tak za 2 měsíce bychom měli navázat na stranu druhou. Na tento projekt bude asi tak 400 000 korun. Z Bulhar se s vámi loučí regionální televize Jih.